5 zmasakrovaných psů zakopaných, umíte si to představit? Tady píšou, že ze zoo dneska v noci někdo ukradl 3 živý medvědi. Při té loupeži někoho zabili. To znamená, že naši už na tom dělají. Musíme prověřit všechny zaměstnance. A kde jsou medvědi, nevíš co? Myslím, že byste měli zvážit možnost, že jde o organizovanou skupinu, která chce rozjet medvědí farmu. 5 mrtvých psů. Kluci, okamžitě všichni se mnou. Premiéra 10. dubna na Jedničce.